Partnery podcastu Hovory o duši jsou Viatris, nakladatelství Portál, www.portal.cz a ESET, psychoterapeutická a psychosomatická klinika, www.klinikaeset.cz. Pro většinu těch brahů, s kterými jsem se potkal, platí, že tam je abnormálně vyjádřená ta míra anetismu. A z toho jde fakt mráz po zádech, protože ty nemají žádný pocit viny. Není tam vůbec žádná lítost. Ono těm lidem je to v podstatě jedno. Já jsem někoho zavraždil, vy mě dejte trest. A ty mě tady neotravuj nějakýma otázkama. Jo. To je opravdu extrém, ale pár jsem jich viděl a to vás mrazí, že jo? Příjemný poslech podcastu Hovory o duši vám přeje Jeroným Janíček. Naším hostem je docent Ilja Žukov, kandidát věd. Psychiatr, který působí na psychiatrické klinice první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Všeobecné fakultní nemocnice od roku 1992, kde dnes vede uzavřené koedukované, tedy mužské a ženské oddělení 5 s kapacitou 30 lůžek. Oddělení je zaměřené na diagnostiku a léčbu psychotických stavů, schizofrenií, afektivních poruch, tedy depresí a bipolárních afektivních poruch, stavů po sebevražedných pokusech, komplikací závislostí a těžkých poruch osobnosti. Docent Ilja Žukov je znalcem v oboru psychiatrie a ve své kandidátské práci se zabýval kriminálním chováním jako možnou klinickou poruchou. Dobrý den, pane docente. Dobrý den. Dnes budeme společně hovořit především o soudní psychiatrii, a to jak o její minulosti, tak i o současnosti. Když se podíváme na počet vražd v České republice, tak definitivně nejvíce jich bylo v roce 1998, to bylo číslo blížící se k 320, v posledních letech se pohybujeme okolo čísla 120, jinak se jedná zhruba o 81 dokonaných v roce 2019 vražd, 56 pokusů a 6 příprav. A údajně typický vrah svou oběť zná, má s ní konfliktní vztah a k činu dojde pod vlivem alkoholu. Oproti tomu ale ta představa veřejnosti bývá častokrát jiná, že ten vrah je někým, kdo je nutně duševně nemocný, když vraždí. Jak to je? No tak bere se to tak, že vražda není normální akt, normální lidská činnost, čili se říká, myslím celku správně, že ten, kdo vraždí, není normální, ale to neznamená, že je nemocný. Jo. Těch skutečně nemocných, kteří se podílejí na těch vraždách, a to číslo nebo procentuální vyjádření je víc nebo méně konstantní, je to marginální část, jako jo, to se bavíme třeba ani ne o procentu, že je způsobeno lidmi, kteří jsou těžce duševně nemocní, psychotiky, to znamená, jako tam příklad třeba paranoidní schizofrenik. Jo. Jak jste správně říkal, naprostá většina se vraždí mezi sebou lidi, kteří se znají. To je citace jednoho z kriminalistů nebo byla, ale člověk se dost často setkává s tím, že ten, kdo vraždí, má některou nebo trpí některou z poruch osobnosti. Přesto, pokud vy dospějete jako soudní znalec k takovému závěru, nejedná se o duševní onemocnění. No tak dneska už se to, jako ten termín duševní onemocnění vlastně jako správně nepoužívá, všechno jsou to duševní poruchy. Oni jsou duševně nenormální, to znamená, že splňují diagnostická kritéria, ale konkrétně při páchání té trestné činnosti ono to nemá žádný forenzní dopad, to znamená, že oni ví, co dělají a proč to dělají. Jo? Čili v těch základních takových kritériích nebo přístupech ke společnosti oni ty schopnosti nestrácí. Jo? Čili nejsou osobnostně normální, rysy osobnostní, povaha, temperament a tak dále a tak dále. Tam je řada kritérií, které se hodnotí, ale jsou za to zodpovědně, či to nemá žádný dopad. Když se podíváme vlastně takovým vnitřním zrakem do sebe, kladl jste si otázku někdy, jestli byste byl schopen druhému člověku sáhnout na život? To záleží asi na situaci. To, já myslím, že to není nic špatného říct, že určitě jsou situace, kdy si to dokážu představit. Já se ptám proto, že jeden z vašich kolegů velmi trefně poznamenal, že si všichni nosíme v sobě svého vraha. A že vlastně jenom čeká na určitou, pokud se projeví, na určitou situaci, kde se může projevit. No, já myslím, že
To by musel být třeba nějaký hodně silně náboženský člověk, aby řekl a mělo to teda patřičnou váhu, myslel to vážně, že by to nikdy neudělal. Jako my se každý můžeme dostat do situace, kdy se budeme třeba bránit, nebo prostě kde nám někdo bude nás ohrožovat na životě. Takovýhle situace mám ve svém případě teda na mysli, jako jo, že by to byla třeba obrana. No a kdybych to vyhodnotil, a doufám, že to teda jsem schopný vyhodnotit správně, no tak bych asi jako neváhal. No. Na druhé straně, když jste měl možnost hovořit s lidmi, kteří se dopustili těch nejzávažnějších trestných činů, já vím, že to není dlouhá doba, kterou s nimi trávíte, ale přesto pozoroval jste nějaké dlouhodobější následky toho činu, který dopadal na ně nějakým tady, způsobem. Tady bych rozlišil ty vrahy teda z toho hlediska psychiatra, toho znalce, na několik takových skupin. Jo. Tak samozřejmě, a to se i vyhodnocuje v rámci těch znaleckých posudků, jak ten člověk se k tomu aktu staví zpětně. Takže začneme u takových těch neštěstí třeba domácích, nebo prostě vražda jakoby omylem, což teda není právnický termín, ale zabití omylem, nebo a tak dál. Neumyslné zabití, tak tam samozřejmě ty lidé to nesou velice těžce. Oni třeba v rámci rekonstrukce vůbec toho činu nejsou schopni se na to místo vrátit. Je to spojeno s traumatem a tak dál. Prostě musí se jim poskytovat zdravotní péče a tak dál. Nejsou schopni se s tím vyrovnat a stane se to třeba víc roméněro náhodně. To zabití, nebo když je to kvalifikováno jako vražda. Takže to je jedna skupina a to si myslím, že takhle reagují celoméně na normální lidé, kteří se dostanou do nějaké situace a bohužel se to stane, že jo, nemluvíme o plánovaném trestném činu teda. Jo, to je vlastně, to je zločin v afektu, tohle. No, pak pro naprostou většinu těch brahů, s kterými jsem se potkal, tak tam platí to, když se bavíme o tom, že jsou to teda z našeho hlediska jsou vyhodnocováni jako ty takzvané poruchy osobnosti, že tam je vždycky abnormálně vyjádřená ta míra anetismu. To znamená, že jim chybí vyšší cici. To znamená, že vy byste čekal, že když někdo třeba zavraždí někoho a stočí se k tomu zpátky, že on bude třeba nějak přerývavě odpovídat, nebo ono těm lidem je to v podstatě jedno. A oni tam mají nastaveno jako ty top anetici, takže vlastně já jsem někoho zavraždil, vy mě dejte trest a ty mě tady neotravuj nějakýma otázkama. Jo. To je opravdu extrém, ale pár jsem jich viděl a to vás mrazí, protože vlastně ty lidi, tam je důležité si uvědomit jednu věc. Oni si to nevyberou ve 14, 15 letech, nebo když se tvoří osobnost, já budu takovej. Je jim to daný, jo. Ale to samozřejmě ta společnost se jim nějak musí bránit a z toho jde fakt mraz po zádech, protože ty nemají žádný pocit viny. Není tam vůbec žádná lítost. Maximálně třeba po 10 letech pobytu ve vězení pochopí, že když mají zažádat o podmínečné propuštění, že je dobrý tu slzu uronit a naučí se to, ale je to prostě hraná lítost. Jo. Není to, psychologové na to mají hezký termín, není to takzvaná sycená lítost. Jo. Takže a těch je většina. Těchhle z těch, jo, že jsou do jisté míry anetičtí a egocentričtí. To znamená, že někdo, když přišel o život, tak oni se jsou schopní rozplakat, a někteří z nich také ne, když se mluví o výši trestu pro ně. Tak to třeba jsou z toho jaksi zádumčiví. No a pak jako je to takové dělení, teď to tady jako vlastně vymýšlím u stolu, ale a pak se bavíme o té skupině, která je z toho našeho hlediska taková nejzajímavější a to jsou jako nositelé závažných duševních chorob. A tam se setkáváme s tím, že oni vlastně třeba vraždí pod vlivem bludů. Jo, a teď záleží, v jaký fázi ty bludy jsou, když my se k ním jako znalci dostaneme. Takže většinou musím říct, že ty bludy, to znamená narušené myšlení, to znamená třeba přesvědčení, že jsou pronásledovaný a zabíjí, jako že se brání, tak tam do jisté míry přetrvávají. To znamená, že tam po nich ten pocit viny ani nemůžeme chtít, protože oni prostě nejsou schopní toho kvalitního kontaktu s realitou. A vlastně, když jsou pak léčeni třeba formou ústavní léčby ochrany nebo tak, tak se můžeme dopracovat k tomu, že mají třeba i zpětně náhled, že si řeknou a udělal jsem to pod vlivem nemoci, což samozřejmě na tu psychiku je obrovský jaksi náraz, když si uvědomíte, že vlastně ten člověk je konfrontovaný s tím, že já mám si stavy ve svém životě, kdy vlastně nevím, co dělám. Že? Takže tam pak můžou být třeba sebevražedný pokusy a tak dále. No, tak
Když zůstaneme na chvíli ještě u těch, které jste zmiňoval a možná tvoří největší skupinu těch pachatelů násilné trestné činnosti, jestli jsem to správně pochopil, to znamená, to jsou lidé s poruchou osobnosti, kteří jsou anetičtí, to znamená naprosto necitliví. Tam se nám otvírá jedno z poměrně zásadních témat a to jsou poruchy osobnosti obecně, protože tady někteří vaši kolegové říkají, bez ohledu na to, o jakou poruchu osobnosti jde, že se jedná o psychopaty, postaru o psychopaty, což samozřejmě dopadá na řadu z nás, kterým byla diagnostikována nějaká porucha osobnosti a k tomu ještě nějaká jiná, třeba psychická porucha. A pak samozřejmě velice, velice krátká vzdálenost k tomu, abychom si začali připadat ještě v uvozovkách bonusově špatně, hovoří-li se o vrazích jako o psychopatech, když vlastně nás někdo označuje za psychopaty, když trpíme třeba hraniční poruchou osobnosti, nebo narcistní, nebo narcistickou poruchou, histrionskou a tak dál. Jak se vyznat v tomhle tématu? No ty poruchy osobnosti, to je, ono se to trošku mění, jako jak se vyvíjí ty klasifikace, ale v podstatě tam ne všechny ty poruchy osobnosti mají ten kriminogenní potenciál, jo, čili je nutný mezi nima rozlišovat. Je to, tam je genetická predispozice, teda, že, tak se tak mluví, jako o tom se neustále diskutuje. Vlastně ty genetický markery na osobnost nikdo neobjevil a já nepředpokládám, že nějak v dohledný době se na to přijde. Ale ta genetika z těch studií na jednovaječných dvojčatech, to je jako uvažuje se kolem 60%, je vám to daný, jaký vlastně jste a ten zbytek ovlivní prostředí. Takže řada z těch poruch osobnosti není nebezpečná společensky. Komplikuje to život tomu konkrétnímu jedinci a jeho okolí. No a řada těch poruch osobnosti naopak ten kriminogenní potenciál, jak já říkám, má poměrně vysoký. Jo. Ale je důležitý třeba zmínit, protože fakt je nutný rozlišovat mezi těma poruchama osobnosti, že my tam máme třeba diagnózu. Jo? Když člověk slyší diagnózu, tak asociuje automaticky, ten člověk je nemocný. To je disociální porucha osobnosti. A to, když si přečtete, tak vlastně si před sebou představíte recidivistu par excellence. Nepoučitelný z trestu, je mu to jedno, co dělá, není tam žádný pocit viny, hledí jenom na sebe, jestli jde do vězení nebo nejde, vždycky je to vina společnosti, ne je. A my tomu vlastně říkáme, má to číslo, má to diagnózu a spíše je to takový jaksi sociologický fenomén, teda, nebo ten člověk je extrémně nebezpečný. Já jsem dost skeptický třeba i v ohledu, co se s těma lidma dá dělat, jo. Jak si z toho hlediska terapeutického. To pro ty poruchy osobnosti platí obecně, že to je těžce zvladatelný. Ale když mi někdo vypráví, jak prostě vyvězení s těma, říkalo se tomu dřív asociálové, nebo antisociálové, nebo disociálové, dneska správně, disociální porucha osobnosti, jak se s nima dá pracovat a jak se dají změnit k obrazu teda společnosti, tak se vždycky ptáme, jestli na to má nějaký dobrý grant, protože oni hlásí, jaký s tím mají úspěchy. Já mám tu zkušenost, že jsem za, já nevím, 30 let chodím do vězení mezi tyhle lidi. A zažil jsem to fakt jednou, že došlo dle mýho názoru ke změně postojů toho jedince, který určitě byl diagnostikovatelný předtím jako disociální porucha osobnosti a který díky víře v Boha jak si naprosto změnil opravdu svoje chování v určitý společnosti. Já neříkám, že ty případy všechny jsou ztracený, to by bylo zase, to bych si hrál na nějakého vševěda, to určitě ne. Ale když se bavíme o skutečně disociální poruše osobnosti, která už za sebou, tam je vlastně kritérium opakovaný tresty už, jo? Tak to není člověk, který je poprvé ve vězení. To by ho diskvalifikovalo z této diagnózy, ale opakovaný jako konflikty se zákonem a ta nepoučitelnost, když to tam je, tak já bych to přirovnal skoro k zázraku. Jo. Jasně, ty lidi musí dostat šanci, ale bohužel oni prostě to venku neumí. Jo. Takže někdo mluví o tom, že by se ty lidi měli jako léčit a psychoterapeutizovat. Spíš bych tam asi jako forzíroval nějaký třeba tu probační službu, jo, aby je vedl, na to nemusí být doktor medicíny a psychiatr, že, aby je vedl tím životem a byl jim ku pomoci, protože zase, co si budeme povídat, návrat těchto lidí mezi normální lidi, nebo mezi normální lidi, mezi ty slušní lidi, je obtížný, protože oni mají prostě určitý cech
a ty známí, který mají, mezi kterými se celý život třeba pohybovali, no tak oni je nevymění, že jo, tím odchodem z vězení, takže zase tam na ně čeká zase jiná parta a ta je strhne, jo, čili spíš programy toho probačního charakteru, že jo. Psycholog jistě taky může třeba pomoct, ale neviděl bych to jako medicínský problém tohle. Když se podíváme do historie, tak je zajímavé, že pro duševní nemoc dochází ke zmírnění trestu už v souvislosti s římským právem. Humánnější postoj společnosti je kodifikován v zákoníku z doby vlády císaře Karla V. A co je velmi zajímavé, tak i v roce 1768 v takzvaném Constitutio Criminalis Theresiana se jako chorobné stavy vedoucí ke zmírnění trestu uvádějí melancholie, těžké afekty, těžká opilost, náměsíčnictví, delikt provedený ve spánku, hluchota a hluchoněmost, neboť, cituji, takto postižení jedinci postrádají rozumu a vůle a nejsou tudíž způsobilí ke zločinu. Není to něco, co je stále stejné de facto? No, já si myslím, že jako vývojem společnosti nebo prostě to, čím dál tím větší civilizovaností jako světa, tak se k těm lidem přistupuje jako specifičtěji asi, ale zrovna dneska shodou okolností jsem si teda přečetl na Seznamu, že ve Spojených státech byla duševně nemocná, teda zřejmě psychotička, to je jenom co jsem viděl, byla popravená, že? I v některých státech v rámci teda Spojených států amerických se na to pohlíží do dneška trošku jinak, jinak je to v Texasu, jinak je to tamhle v Pensylvánii, prostě to je, ale a jinak to bude určitě v Africe taky, že? Já nevím, jestli tam mají třeba forenzní psychiatry, doufám, že jsem korektní, ale rozumíte, to je prostě vždycky v civilizovaných zemích prostě platí to, že když je někdo duševně nemocen takovým způsobem, že neví vlastně, co ten trestný čin je nebo není a není schopný se ovládnout, jo, aby udělal teda ten trestný čin, no tak to vede k exkulpaci vlastně ve finále, o čemž rozhoduje soud a ten člověk je v civilizovaných zemích nestíhatelný. To znamená, že se nesmí stíhat, jo, takže jak si pak jsou tam nějaký humánější varianty, ta společnost se musí bránit, to je i úkol těch znalců prostě se podílet na obraně společnosti, to znamená tyhle ty lidi ne eliminovat, ale myslím si, že třeba izolovat do té doby, než to riziko recidivy bude minimalizováno. Ono jako se to jako absolutně minimalizovat nedá, jo, ve většině případů. To znamená, určitý riziko tam je, ale když už něco ten člověk udělá, tak ten systém by si to měl být schopný ohlídat tohle. No. Jakoby společnost se ale představuje, nebo řada z nás, že tím, že jsme zbaveni odpovědnosti za nějaký trestný čin, že je to velká výhra. Ale soudem nařízená ústavní léčba asi rozhodně výhrou není, si tak představuju, že to je něco... No, když se budeme mluvit o skutečně duševně nemocných, no tak víte co, tam ani není vlastně stanoveno, jak dlouho on tam bude, jo? Takže někdy narážíme na případy, že se nařídí ochranná léčba třeba ústavní u toxické psychózy, matka zavraždí dítě, uřízne mu hlavu a stráví ústavní ochranná léčbě necelé dva roky, jo? Čili jako společnost nebo lidi, kterých se s tím, když třeba přednáším na právech, tak jsou z toho jako zrození, jako mluví o tom, že ten trest je neadekvátní. Prostě ochranné léčení není trest. Jo, to je nutný jako si uvědomit. Jo. My netrestáme, my nenavrhujeme tresty, ale léčbu. No, já si myslím, že pro ty skutečně duševně, pak se možná dostaneme k té otázce simulace těch duševních chorob, pro ty skutečně duševně nemocný, oni nejsou schopní ten trest zvládnout a vlastně nechápou ani jeho význam. Jo, v naprosté většině, když jsou exkulpováni a jedná se o psychotiky, takže ten pobyt prostě je víceméně v takovém nemocničním prostředí a jako není to žádný hotelový bydlení nebo něco takového, jo. To je jenom v potaz, že podobně postižený lidi, kteří třeba se násilně projeví vůči společnosti, tak ty jsou tam spolu pohromadě. Jo, to znamená, že restriktivní opatření, dozor na ně, jako to je všecko, to je nutnost. Jo, to prostě, takže, ale zase, když to srovnám s vězením, tak samozřejmě ty podmínky jsou daleko humánější. Jo.
Když se podíváme do roku 1811, tak se ve Všeobecném zákoníku občanském můžeme dočíst, že zuřiví, šílení a blbí a nedospělí nejsou z toho zařídit platnou smlouvu manželskou a tak dál a tak dál. Mě zaujalo spíš to, že vedle sebe jsou zuřiví, šílení a takzvaně blbí. Nemyslíte si, že tady někde je už jeden z mnoha kořenů toho, jak se pohlíží dodnes na lidi s psychickým onemocněním, že je tam to slovo blbý, bez rozumu, ztratil rozum, že se zkrátka na nás někdy pohlíží tak, jako bychom ten rozum skutečně neměli, měli snížené IQ. Jinými slovy, diagnoza psychiatrická rovná se automaticky snížené IQ. No, takhle to samozřejmě není a jako to je jako jeden z důvodů, proč jsem rád, že to můžu zase opakovaně říct, protože lidem se to musí opakovat. Jako laik, běžný občan, jako on vůbec nerozlišuje. Když má někdo prostě ten statut pacienta psychiatrického, tak ta většinová společnost uvažuje tak, že prostě je to blázen, když to řeknu takhle natvrdo, prostě a vůbec nerozeznává mezi typama těch poruch, ale tam je prostě obrovská plejáda. Uvědomme si, že mezi náma chodí po ulicích řada lidí, kteří chodí psychiatrovi, na kterých nic nepoznáte. Můžou zastávat manažerské funkce, fungujou, jsou to dobrý otcové nebo matky, vůbec nic na ně nevidíte. Promiňte, bohužel řada nechodí a měla by. Řada nechodí, to je další. A bohužel podtrženo. Jo, ale byste tam jako říkal, že tam dávali do jednoho pytli blbí. Ano, zuřivý, šílení a blbí. No, prostě. Tohle ale se tady vlastně do určitý míry, jako z toho odborníci samozřejmě řeknou, že to tak není, že? Ale tady jde o názor, který je rozhodující pro akceptaci těch lidí potom, nebo pro tu jejich reakceptaci do společnosti, prostě vidět, že jsou tam obrovský rozdíly, jo? Není pacient jako pacient, to prostě, to je fakt, jako to se musí neustále opakovat. Něco jiné je chronicky nemocný pacient schizofrený, ten i při lepšících se možnostech léčby i dneska má šanci nějakým způsobem existovat a být spokojený v rámci svých teda mantinelů, který jsou umenčený. Opakuju, byste to zmínil, třeba u té schizofrenie vůbec neplatí, ty lidi jsou hloupí. Jo? To vůbec ne. Inteligence, kromě teda retardovaných lidí nebo lidí, kteří trpí syndromem demence, tak to s intelektem nemá absolutně nic společného. Vůbec nic, to s inteligencí nemá nic společného. Oni akorát nejsou ty lidé schopni ten intelekt využívat náležitě na 100%. No. Stejně jako mám pocit, že někdy přes veškerou dobrou destigmatizační snahu jako bychom se propracovávali k tomu, že naopak ten, kdo má psychické onemocnění, nebo chcete-li poruchu duševní, tak jako by nemohl být mizera, jako by nemohl být podrazák, jako by no nemohl může, být gauner a že by se o to nemělo mluvit. Jako to je jako hyperkorektnost, nějaká myslíte, jako, jo, že by, no ne, tak to určitě tak není. To jako víte co, když to je třeba představa dřív, jako v minulosti, když třeba někdo měl diagnozu schizofrenie, tak byl vlastně tím systém exkulpován více nebo méně paušálně. Jako jo. Ale třeba vůbec neznamená to, když někdo trpí paranoidní schizofrenii. A právě proto ten znalecký obor mimo jiný existuje, že by ten člověk třeba nemohl zjištně vraždit nebo zjištně krást. Nebo využívat statutu, že má třeba invalidní důchod a že je těžce duševně nemocen. Jo. A bavíme se o tom, že skutečně nemocen je a může toho zneužívat, jako samozřejmě toho statutu. A není takových lidí moc, protože tyhle lidi mají, jak bych to řekl, hodně práce sami ze sebou, a aby netrpěli a nemají čas prostě na ty asociální aktivity, ale mnohdy je to skloubený. Jako to se nevylučuje vůbec, tohle. A s tím souvisí v podstatě i ono předstírání. Jak moc těžké je podle vás předstírat duševní onemocnění? To je první otázka. A jak moc časté to je z pohledu znalce soudního, kterým jste? Je to fenomén, který je naprosto výjimečný, nebo naopak fenomén, který je běžný, anebo se třeba pojí jenom k nějaké specifické trestné činnosti?
No, já začnu trošku jako ze široka, jestli máme čas, protože je nutný si uvědomit jednu věc a my u toho pak ve finále třeba narážíme u soudu, když obhajujeme posudky a tak dál. Psychiatrie vůbec je postavená na tom, že ten člověk, teda ten doktor, disponuje nějakým intelektem a má nějaké zkušenosti. Na tom vlastně stojí a na tom stojí diagnostika těch duševních nemoc. Na tom doktorovi, který taky může být dobrý, nebo méně dobré, anebo i špatné. Čili my nemáme žádný objektivní metody, aby jsme prostě toho člověka prohnali třeba CTčkem, nebo pozitronovou emisní tomografii, nebo magnetickou rezonanci a řekli, ten trpí schizofrenii, ten ji netrpí. My máme k dispozici jenom tu schopnost prostě s těma lidma náležitým způsobem mluvit, jak si dostat z nich to podstatný a nějak to přetavit do té syndromologie a symptomatologie a pak postavit diagnózu. Takže si vemte, že už ta samotná psychiatrie, vlastně diagnostika, to se nebavíme o soudní psychiatrii, vlastně je samozřejmě podepřený zkušenostma a tak dál, práci s diagnostickýma manuálama, mezinárodníma klasifikacemi nemocí, ale je to vždycky zatížený možností chyby. Jo? Čili I ta nemoc je konstrukt prostě vlastně, který vytvoří jeden doktor. Že? Takže se dá polemizovat i o té diagnoze třeba. A to se nebavíme o soudní psychiatrii, kde vlastně všecko to ještě eskaluje, ta problematika tím, že vy vlastně stavíte diagnózu a ještě vlastně tam jako řešíte to, jakým způsobem ta diagnóza měla nebo neměla vliv na chování toho dotyčního v inkriminovanou dobu. Jo. Takže o to je to složitější. Jo. Čili ten soudce se často zeptá, a jak to můžete vědět? A já můžu odpovědět jedině. Dělám to 30 let a prostě viděl jsem ty nemocný a jsem schopný tu simulaci nějakým způsobem, nebo to riziko ty simulace, že to ten můj posudek ovlivní nějakým způsobem minimalizovat. Na to existuje spousta různých metod, jak sofistikovaných, méně více, podle toho, jaký proti vám je protivník. A taky, nebo protivník, to je třeba špatně řečeno, ale já vždycky, když mluvím s medikama, tak razím jedno. Když přijde pacient a něco vám tvrdí, tak mu to věřte, že tomu skutečně on věří a má to tak. Nezatěžujte se nějakýma úvahama o simulaci, jestli, když říká, že se chce zabít, přistupujte k tomu zodpovědně, takže to myslí vážně. Zatímco u té soudní psychiatrie, tam je úplně jiná pozice toho doktora. Tam vlastně vy musíte zjistit, jak na tom skutečně je. Jo? To znamená, že tam určitá nedůvěra, jo? Tak ta je na místě. Protože samozřejmě ti recidivisté nebo ti lidé páchající trestnou činnost, oni velice dobře ví, že ta psychiatrie je jedna z možností, jak se vyhnout trestu. Jsou edukováni svými advokáty, mnohdy psychiatry a tak dále a tak dále. Čili tam ta jaksi obezřetnost v tom, co ten člověk sděluje, je na místě. Jo? Takže to jsou dva úplně jako takový rozliční postoje k tomu. Jako byste mi, promiňte, pane docente, říkal, ano, my počítáme s tím v rámci systému péče psychiatrické, že nám zkrátka v péči skončí i řada lidí simulujících samozřejmě nemoc. Z důvodu třeba dosažení invalidního důchodu. To není nic výjimečného. Tak jako já z té jako dlouholetý praxe se s tím setkávám, no, denodenně, no. Ono v podstatě, jako když těch pacientů máte na starosti, já třeba 20, nebo chodí k vám ambulantní, tak jako vždycky, jako za ten týden minimálně několikrát se setkáte s tím, že ty lidi agravujou svoje potíže. Neboli? Jak si uvětšujou, jo? Nebo to nemusí být simulace, vysloveně simulace, to je vysloveně, že si vymýšlí, jo? Ale to agravuje, že třeba může mít nějaký potíž a zvětšuje, prostě, a že to je za určitým benefitem, že to je prostě chování, kterým se něčeho dosáhnout. Protože ten důchod, a to je, myslím, jako bolest téhle země, že tady má plno lidí důchody, jako naprosto, jako o tom jsem přesvědčený. Jako neprámem, jo. A třeba v té psychiatrii, a to tady využiju toho prostoru, protože ta tendence těch zpráv sociálního zabezpečí, ta je jednoznačná, brát jim to, jo. A čili oni mají takový vnitřní kritéria, kterým já úplně nerozumím, že třeba schizofrenik, který není, a mladý člověk, který se posuzuje a není třeba, já nevím, jednou za rok nebo jednou za dva roky hospitalizovaný, tak podle nich není zas tak nemocný. A vysvětlit těm posudkovým lékařům, že třeba schizofrenik si o sobě myslí, že je zdravej, tudíž nepojede do nemocnice, je nadlidský úkon. Jako. Protože oni jedou podle nějakých tabulek,
byl hospitalizovaný, nebyl hospitalizovaný, no tak mu shodí třeba invalidní důchod z skupiny 3 na 2, pro toho člověka jsou to obrovské peníze, třeba bavíme se o 5 000 korun, a když se jim to snažím, ne, že bych na to úplně rezignoval, ale už jsem v tom jako méně akčnější, protože si myslím, že to vůbec nemá cenu. Když teda jim vysvětlím, že ten člověk se cítí zdravý a že to je projev té nemoci mimo jiný, že vlastně on se cítí normální, čili nevyžaduje žádnou pomoc, tak oni mi ve finále řeknou, ať se ten člověk odvolá. Jo, tak to teda jako, víte co, tak to pak člověk se musí nadechat čerstvého vzduchu. No. Ale to se bavím o těch těžce nemocných, ale to já neříkám, že třeba v rámci psychiatrie, já nechci, aby to působilo nějak návodně. Řada lidí samozřejmě toho systému zneužívá, prostě to je jako ve všem, že jo, to prostě... Právě tady do toho jsem vám chtěl vstoupit tím, že naopak se taky setkáváme s tím, že u úzkostných poruch a depresí, které často mohou člověka plně invalidizovat, dochází k absolutnímu nepochopení, o čem ty poruchy jsou ze strany těch posudkových lékařů. Protože ve chvíli, kdy tam nejsou psychotické fenomény a tak dál, ale vy nemůžete regulérně nikam bez pomoci téměř nikam dojít, tak to jejich myšlenkový svět není schopen vstřebat, protože jsou to třeba lékaři z úplně jiných oborů a oblastí. No tak je to nastavený, že jo, to jako já nejsem kompetentní, no tak ale názor svůj můžu mít, že jo, tak já mám třeba invalidní důchod částečně i teda na páteř a dělal mi to kolega z ORL, že jo, tak rozumíte, to je, prostě mají tabulky a podle těch tabulek jako jedou, no já nevím, jestli se to dá zařídit nějak líp a jako co mě třeba zaráží, to trošku od té psychiatrie odskakuju, že oni ani ty lidi nechtějí vidět, že jo. Jo, že se ptají, jestli nebo chcete přijít, no tak přijďte, no a když nechcete přijít, no tak jako kdyby viděli někdy třeba toho duševně nemocného na vlastní oči, tak jako možný, že by změnili trošku jako to rozvažování, no ale to jsme odskočili trošičku. Ale když se vrátíme teda k tomu, že, jak jsem říkal, že vy počítáte s tím, že tím sítem prostě propadne nějaký počet lidí, kteří vám neříkají pravdu, kteří simulují, no. Ale to se nesmí stát vám jako znalcům. Proč to tak je? No, nesmí stát. Jako, nebo nemělo by se stát. Tam se samozřejmě pracuje s větším společenským rizikem, než jestli někdo dostane nebo nedostane důchod. Že? To, já bych teď pominul prostě tu problematiku toho, že se někdo rozhodne přes psychiatrickou ambulanci se dopracovat nějaký částečný invalidity. Jo? To prostě to je na dlouhý vyprávění. Ale u těch soudních znalců, no tak tam je to nebezpečnější o to, že samozřejmě my víme, o co ten člověk hraje. Že jo? A on vlastně se chce vyhnout trestu. To znamená, že my jako znalci jsme součást nějakého systému, který by měl přispět, aby to bylo všechno spravedlivě posouzené. A tam opravdu je nutný počítat s tím, že ten člověk má tendenci prostě přehrávat, vymýšlet si, nepamatovat si, simulovat a tak dále. Není vůbec nic výjimečného v té soudně psychiatrické praxi, když se najednou u třeba recidivisty paralelně objeví dokumentace o závažné psychické poruše, která vůbec neodpovídá stavu toho člověka. Jo, ten člověk si, když to řeknu slangově, má připravený noty třeba. To znamená, že tam se musí, rozumíte, může být třeba i invalidizovaný jako psychotik, ale psychotik vůbec nemusí být. Jo, čili tam opravdu je na místě ne postupovat jako kriminalista, jako toto ne, ale prostě být obezřetný a udělat si svůj vlastní názor, umět ho podepřít, vyargumentovat a obhájit u soudu. Jak pracujete s tím, když vám ten pachatel té trestné činnosti je zhusta nesympatický a nesympatický tak, že se vás to začne dotýkat? Tak jako člověk, ne, že bys cyničtěl, ale prostě si zvykne, jo, to, víte co, jako pro mě, ale to už je fakt dávno, mám dvě takové zkušenosti, které ne, že by mě nějak teda jako zdemolovali, ale který si fakt pamatuju z té soudně psychiatrické praxe. Když jsem se poprvé potkal s Anetikem, to byl jako teda absence vyšších citů, to byl chlapec, který si chtěl půjčit auto od myslivce, který někde močil u lesa, to není podstatné, a měl opřenou flintu u toho auta. No. A ten mladík prostě vzal tu flintu a toho myslivce, který se blížil k tomu svýmu autu, aby zabránil tý krát, že tak ho rozstřílel. Úplně.
A tak poprvé mě trošku jako zamrazilo, když jsme se na to ptali, tomu klukovi, to byl kluk, prostě on nebyl už mladistvý, ale už byl plnoletý, ale v podstatě kluk, 19 let asi mu bylo, jemu to bylo úplně jedno. Jako, a když jsme mu říkali, no ale ty si mohl do toho auta skočit a odjet přeci, ty jsi ho nemusel vraždit toho člověka, on říkal, no to mě nenapadlo. A nebyl retardovaný, jo. A on vám to řekne prostě jako kdyby, a to je ten anetismus právě, a ten je děsivý, to je vlastně to, jako kdybyste mluvil s nějakým, doufám, že to je korektní výraz, nějakým androidem, nebo prostě to je robot, to je člověk, který naprosto tam absentuje pocit viny. A tenhle ten kluk, ten byl ještě teda, jaksi botov v uvozovkách vylepšený, že tam hrozil opravdu vysoký trest, jemu to bylo úplně jedno. A to se těžko dá nahrát, jako když se s 19-letým klukem bavíte o výjimečném trestu. Jo, protože ono fakt teda rozstříjel opakovaně, do něj stříjel, tam už bylo jasný, že ono nemůže pohrozit a zabránit mu v tom, jako prostě, no. Tak o tom mluvil, jako kdyby, jako když my si krájíme chleba a mažeme si na to máslo. Tak to mě poprvé teda zamrazilo tak trošku, protože ten první střed s tím anetismem, ten je šokující, jo. A pak prostě, pak víte, že oni to mají jinak, samozřejmě jako doktor vím, že za to nemůžou, ale zase ta společnost má nějaký mechanismy. Samozřejmě tady se nenařizuje ochrana léčba. No a pak druhá věc, a to teda byl zážitek takový hodně silný, když jsme byli, dělali jsme výzkum u mladistvých někde v nemenovaném ústavu, vlastně kde byli, diagnostický ústav teda, kde byli mladí, to znamená náctiletý, 14, 15, vrazy třeba. Jako tak to je hrozivý se s těma dětma v podstatě, ale který mají tuhle zkušenost, že jsou prostě schopní zabít, čili jsou to vlastně takový malý monstra. A tam jako, tam nekonkrétně, že by jako jsem byl prostě z toho jako perplex, ale spíš, když to člověk domyslí, že oni jsou v tom diagnostickém ústavu, protože jsou nepotrestatelní. A pak tyhle monstra vlastně úderem 18. roku, některý v 19. jdou, se vrací zpátky mezi nás. Že? A i při vší snaze, prostě co tam dělají lidi, kteří jsou fakt jako zapálený pro věc, je jasný. A neřeknu tady snad žádnou kacířskou myšlenku, že oni když se vrátí, nebo když tam odsaď vylezou, třeba a to jsou fakt brazy, nebo jo, to se bavíme o dětech, který nedáš mi mobil a ono bodne do břicha prostě. Takhle oni to mají, ty mi nechceš dát mobil, no tak já si ho vezmu. A ten kluk buď to přežije, nebo nepřežije. Jemu je to jedno, jo. Jemu 14 let. A on se pak vrátí zase ale do stejné sociální skupiny, kde byl, jo, nebo kde prostě vyrůstal, čili je úplně jasný, že ten život z největší pravděpodobností jeho veme špatný směr, že to bude mít takovýhle podobný pokračování dál, tak jako z toho mě teda jako mrazilo, jo, že prostě ta společnost není schopná, nevím, jestli na to nemá peníze nebo chuť, prostě, nebo nemyslím si, že jsme tak chudej stát, aby těm dětskám nabízela ještě potom nějakou péči dál, prostě, jo, protože vím, že třeba ve Švédsku, to jsou ty severské státy, které jsou sociálně hodně, hodně na výši, že oni dobře ví, že když se jim podaří, a je to nesmírně těžké, zase se bavíme vlastně o incipientní poruše osobnosti, já se zase říkám, že je těžký s nima pracovat, ale oni mají dobře vyzkoušený, že když se jim povede třeba jednoho zesta za velikých finančních nákladů, kdy jim třeba zařizou klubovny, která je třikrát denně vykradená. Ale když jeden zesta, nebo já teď trošku saju z prstu, ale kdyby jeden z 50 zesta, že společnost se to furt vyplatí. Jo? Tady nic takového prostě návazného není. Tam ještě jedna věc byla taková mrazivá, že řada z těch děcek, kdy se teda bavíme o dětskách, ale jsou to monstra teda, že jo, který hrajou podle úplně jiných pravidel než my. A jak jsou to děti a nerostou jim ani fousy, tak o to je to hrozivější. Tak oni tam vlastně vycítí ve formě těch, nebo v těch osobách těch vychovatelů, který se tam, říkám, tam pracují lidi, kteří jsou fakt zapálený. Něco jakoby náhradu rodiny. Čili oni často cítí, že jakmile tam odsaď vyjdou, že ten průšvih nastane a že se vrátí do těch kolejí. Takže řada z nich si žádá o to, aby se tam mohli třeba dovyučit, aby tam mohli být ještě o rok díl, ale pak už ten systém prostě mě tam nemůže díl držet, jo. Přitom oni sami cítí, a to na tom bylo vlastně to nejhrozivější, že oni sami, některý z nich, jo, menšina samozřejmě, cítí, že to prostě nedopadne dobře a snaží se tam zadrábkovat, tak nevím, třeba se ta situace změnila, ale tohle není tak extrémně dávno. Brání se vlastně tomu vypuštění do té společnosti, protože ví, že to dopadne špatně. No ale oni je tam drží o ten rok díl, oni se tam třeba vyučí a pak to dopadne špatně. Že? Pane docente, kde všude
A při jakých příležitostech si například soud nebo orgány činné v trestním řízení prostřednictvím státního zástupce nebo přímo vyžádají vaši pomoc formou soudně znaleckého posudku? Já jsem zjistil, že to není zdaleka jenom v té oblasti toho trestního práva. No není, no. To, takhle u toho trestního práva tam je to, když oni mají prostě, když to zjednoduším, když oni mají nějakou pochybnost, že ten člověk ví, co dělá. To ty policisté na to už jsou vytrénovaný. Takže ty posudky nabírají jako v celku adekvátně, nebo někdy tam stačí, že tam třeba zmínka jako psychiatrická anamnéza v té kolonce osoby, když ten člověk udá, že se psychiatricky léčil, tak vlastně ty policisti musí zadat ten posudek, protože státní zástupce by jim to vrátil. No, takže tam to funguje, takhle to zadávání nejvíc od policie, ale můžou samozřejmě advokáti ty lidi sami na sebe nechat vypracovat posudky. A to je ale vlastně v té trestně právní rodině. A pak je ta občanskoprávní, že to je zase, to je vlastně jiný, trošku jiný typ znalecké činnosti a tam jde o to, jestli hlavně v těch občanskoprávních problémech jde o to, jestli ten člověk je suficientně, jestli je schopen v určitý době prostě těch právních úkonů, no, jestli je schopen domýšlet dopady svých právních kroků. No. Zažil jsem několik svých spolupacientů v souvislosti s léčbou úzkostných poruch, který měli regulární obavy o to, že jim bude třeba právě, nebo že bude omezena jejich svéprávnost. To jsou obavy, které se zkrátka při hospitalizaci často naprosto neoprávněně objevují. Jak moc náročné je vůbec dospět k takovému soudnímu řízení a než kvůli tedy k výroku soudu, že daný člověk není způsobilý a jsou mu tedy omezena, ne odebrána? Jako my žijeme zaplať pánbu v civilizované zemi a musím říct, že i do minula se bavíme teda o bolševikovi, nebo teda o tom minulém režimu, tam ani tady se to nezneužívalo, ten institut, jako, na rozdíl teda od CCP, že, tak tam to bylo. To je jenom pro zajímavost, teda pro posluchače, psychiatrie patřila v Sovětském svazu pod ministerstvo vnitra, jo, tak to teda, to je, myslím, jako zajímavý údaj. Pro ty, který tam vzříží, jako. Tady se to nedělo teda. My jsme jenom na podporu Sovětského svazu vystoupili, protože samozřejmě Mezinárodní jako psychiatrická asociace to Sovětskému svazu vytýkala, že jo, a my jsme na podporu Sovětského svazu vystoupili z té společnosti, vrátili jsme se až po roce 89, či tam to bylo dané jednoznačně, tady jako rozhodně se psychiatrie masově nezneužívala, jo. Určitě by se našly nějaký vady na kráse, ale já jsem v tu dobu už pracoval a jistě tak to byla spíš ojedinělá záležitost jednotlivých třeba doktorů. Tady jako se klade obrovský důraz, patříme mezi civilizované země samozřejmě a já bych mohl teda posluchače ubezpečit, že tady je tolik mechanismů, který jednak brání třeba tomu, aby byli lidi zavřeni protiprávně na psychiatry nebo neoprávněně spíš teda, jo. To prostě není možný. Jo. To si troufám říct, že já jsem nebyl svědkem za posledních po 89. ničeho takového. Ty doktoři to nedělají, nemají důvod to dělat a vlastně člověk může na psychiatrii skončit jedině v případě, že je nebezpečný sobě nebo okolí a ještě navíc bezprostředně teda, že. Takže rozhodně to nedělají z toho, že by z toho měli plezír nebo vyšší odměny nebo a tak dál, protože prostě a je tam tolik pojistek. Jo. A tady jako s tím přezkumem své právnosti, to není rozhodně na místě tyhle ty obavy, jo. Protože zase někdo to musí iniciovat u toho soudu. Tam je první filtr, že vlastně ten soud tu iniciaci shledá jako oprávněnou nebo neoprávněnou. To znamená, že když třeba vy na mě, tak je to možný, teoreticky to možný je. Když si zjistíte, kde bydlím, tak tam napíšete na spádový soud, že prostě Žukov není v pořádku a tak dále, a tak dále, a tak dále. No a kdybyste to neměl podepřený lékařskou zprávou a tak dále, nebo nějak, nebudělo by to, nepůsobilo by to věrohodným dojmem, tak by to s největším pravděpodobností hodili do koše. Že? Oni to musí zahájit. Někdo to iniciuje a oni to zahájí. A pak se přibírá znalec, který opravdu tomu soudu dodá znalecký posudek, na jehož základě se rozhoduje. Ale zase ten posudek, když s tím soud, a zase tam jsou zkušený lidi, že jo, s určitou erudicí, zkušenostma, když se jim to nelíbí,
revizní posudek. Když je ani revizní posudek, pak je tam ještě instituce ústavního posudku, je tam řada možností odvolání. Jo. Takže já si troufám říct, že prostě v téhle zemi nikdo není, to řeknu slangově, neúplně správně, jako znesvéprávněný, neopodstatněně. Jo. A když už k tomu dojde, jo, a je to někdy problém to těm lidem vysvětlit, prostě, že jo, protože oni to můžou brát samozřejmě úkorně, tak u nás se to dělá hlavně, aby se bránili práva těch lidí, aby je nikdo nezneužil, neokradl. Jo. To je v jejich prospěch. Oni bohužel někdy to tak nevnímají a berou to úkorně a vůbec si neuvědomují ty rizika, že prostě jsou zmanipulovatelní a že třeba se neorientují ve spousta věcech díky nejrůznějším důvodům, jo, třeba díky sníženému intelektu, počínající třeba demenci, nebo jo, těch důvodů může být celá řada. Ale rozhodně se to teda nezneužívá, to si myslím, že jsem schopný říct tady jako. Kromě této konkrétní situace, kdy je možné si ještě vyžádat soudně znalecký posudek ze strany běžného občana? On jako fyzická osoba může oslovit znalce ze seznamu znalců a domluvit se s ním. To může. Běžně, kdy se používá, kdy se s tím setkáváte? Třeba, a to je, myslím, tam bychom se mohli učit a předejít s čemu jako, to je takový západní přístup věci. Dám vám příklad, prostě tak někdo třeba je stárnoucí muž, mého věku ku příkladu, a najde si 19-letou přítelkyni a má fabriku. No, tak tam se dá očekávat, že po jeho smrti, která se teda blíží, že, ta rodina samozřejmě to napadne, jeho způsobilost, a bude se snažit to eliminovat všecko, že jo, i ten svět, to. Takže oni i sem ze západu lítají lidi kvůli tomu, že tady to je lacinější samozřejmě, že jo, s překladatelem a za všech samozřejmě těch náležitostí se tady můžou nechat vyšetřit, že jo, v rámci Evropské unie to může. Takže oni to dělají, takhle lidi. To je jako, a vlastně pak přesto nejde vlak, to znamená, když on potom se píše poslední vůli, má ten znalecký posudek na svůj psychický stav samozřejmě, tak je to absolutně čistý a neprůstřelný. Že? Takže jo, tak lidi to dělají z tohohle důvodu, nebo třeba si nechávají znalecký posudky na sebe dělat z důvodu. Teď se bavíme o ty občanskoprávní rodině, jo, že třeba může být rodič, jo, že není duševně nemocen a tak. To prostě je to věc dohody a jako já razím to, že prostě se snažím těm vysvětlit v rámci nějaký konzultace, jestli to má nebo nemá smysl, protože jejich představy o vážnosti toho posudku a, tak snažím se jim někdy vysvětlit, že ušetří peníze, to prostě je zbytečný a tak dál. No, to. Protože soud někdy může a někdy nemusí přihlédnout. No, tak ty posudky na vlastní žádost nebo ty takzvaně advokátský, tak ty prostě to tak jako zase využiju toho prostoru tady u vás, jako to je prostě fakt, že ty soudu vnímaný jinak, naprosto jinak, jako to, což musím říct, jako bohužel, protože oni jsou automaticky braný tak, že jsou ve prospěch toho klienta. Advokát si to třeba zažádá a je fakt, že on nemůže použít nic proti klientovi. Ale to přeci pro Boha ještě neznamená, že řekne tomu znalcovi, napiš mi to takhle, dostaneš za to tolik a tolik peněz. Taková mi někdy připadá, že je představa soudu. A prostě ten znalec za každou cenu to tak napíše. Jednak to on to musí obhájit, jo? Čili u toho soudu by vypadal jako blbec. To je to neprofesní, čili samozřejmě stát se může leccos. Jo, vemte si třeba situaci, že ne úplně kvalitní znalec, protože zase to síto, jak se tím znalcem stanete, není dokonalý, pochopitelně. Takže i průměrný člověk, který třeba není nějak excelentní v tom oboru, se znalcem stát může. A píše třeba někde posudky, jo, a ty posudky jsou prostě špatný. A teď v určitých lokalitách i v rámci Čech je situace taková, že tam ty psychiatři, protože dostávají, nebo ty znalci, protože dostávají zakázky od orgánů činných v trestním řízení nebo od soudů, který jsou tam spádoví, no tak prostě pro advokáta to nenapíšou nikdy. Protože by tím vnesli určitý, jaksi do toho, i kdyby měli pravdu,
to není nic ojedinělo, oni třeba volají sem, já to nemůžu udělat a nemohli byste to udělat tam. Jo, to nebudem, jo, mimo Prahu, v Praze jsou ty advokátské posudky vnímané jinak, ale prostě ta představa soudu, že je to automaticky prostě nepravda vědomá, to je hrozný, protože to je, já vždycky říkám naopak, tak ať jsou dva posudky, ať ten soud je tak laskav, že ho, nebo můžu poprosit touhle cestou, prostě ať se snaží vnímat prostě oba stejným způsobem, což ten soud může, ale nemusí. Jo? Tak a zamyslí se, kdo z nich má pravdu a oba dva jsou tam vlastně je povinnost to obhajovat. Jo? Takže minimálně vlastně, o co jde? Jde o to, aby jsme se dostali co nejblíž té pravdě. Jo? O to by mělo jít. Čili jestliže nebudou schopni rozhodnout, když už by teda připustili ten souboj v uvozovkách těch znalců u toho soudu, když nebudou schopni rozhodnout na základě toho, co tam ty znalci předou, tak si můžou vzít supervizní posudek, který by to rozhodl. Čili jde nám všem o jaksi dobrou věc. Jako. Pane docente, závěrem, kdy s ohledem na to, že třeba trpím některou z duševních poruch a teď je opravdu jedno jakou, kdybych měl zpozornit, pokud mám kontakt teda s realitou, kdybych měl zpozornit a říct si, aha, tak možná mám blízko k tomu, že bych mohl překročit zákon pod vlivem právě té choroby. No, tohle musím říct, to se teda jako moc nestává, jo. Protože my řada těch lidí třeba, který mají poruchu osobnosti, oni k nám nikdy nepřijdou. Jo? A to je vlastně největší incidence těchto poruch je u těch kriminálně jednajících nebo v rámci těch recidivistů, tak tam podle charakteru násilní trestní činnosti až 90% z nich splňuje ty kritéria pro poruchu osobnosti. No, tohle není moc typický, že? Ale ono to může být třeba na úrovni té obsese právě, jako nutkavosti, která vůbec by nemusela jako najít a nenachází naplnění. Prostě tam je jednoznačný kritérium. Když mě ten stav mý mysli obtěžuje, jo, tak už je dobrý za někým zajít. A někdy stačí opravdu pohovor jeden, vysvětlení prostě, vysvětlit to tomu člověku. Aby ten člověk, aby z něj spadl obrovský kámen prostě, nebo jo, nebo aby se to často vyřešilo jednou provždy. Někdy to může být samozřejmě složitější. Ale tam je kritérium, já dám takový příklad, prostě červenání není nemoc, jo, když já jsem taky nerad chodil veršovat před tabuli, jo. Ale jsem se teda nečervenal, ale jako nerad jsem chodil, hodně nerad. A někdo se červená, že jo. Tak je to nemoc, není to nemoc. Tak prostě nemocí se dostává v tu chvíli, kdy to tomu člověku prostě začne vadit. Jo? Pak už se s tím něco musí dělat, protože ho to začne limitovat. Jo? Začne to prostě začne se vyhejbat těm situacím a tak dál. Čili ty psychiatrie to platí. Samozřejmě, u části těch poruch ty lidi nemusí mít vůbec náhled, že něco s nima není v pořádku. Pak je to práce okolí, rodiny, aby teda poukázali a snažili se nějakým způsobem dotlačit k odborníkovi. A u toho člověka konkrétního platí, když mi to začne vadit. Prostě když už mě to obtěžuje, a tak je dobrý navštívit toho odborníka, nebát se toho prostě, jo? Když mi nesedne, najdu si jinýho. A navštívil byste vy odborníka i ve chvíli, kdybyste o sobě viděl, že máte třeba tu hranici pro výbušnost docela jinde než ta většina, že zkrátka velmi často takzvaně lidově řečeno vybouchnete, jste konfliktnější. Už tohle je něco, co je z vašeho pohledu nejen psychiatra, ale toho, kdo se právě pohybuje v oblasti soudního lékařství, respektive soudní psychiatrie, že je vhodné řešit třeba psychoterapeuticky. Nebo medikamentozně, určitě. Pojďte se agrese na silnici. Tak já už jsem ve věku, jako já tady nechci rozpitvávat sám sebe, jo, ale víte co, tak jako člověk byl nějaký ve 20, ve 30, že jo. Určitě byl takový impulzivnější, vznětlivější. A s věkem pak, jako, když to posuzujete ty situace zpět, tak si říkáte, no pěkný, no. Víte co, a prostě to se bavíme o tom, jak se v Čechách jezdí třeba, že to, co vidíte na silnicích, to teda ve Francii, v Anglii nebo že ve Spojených státech prostě nevidíte ani náhodou, že jak se lidi vybržďují a jak se, prostě jsou agresivní, že vylejzá na sebe z aut, prostě mlátí se baseballkama do hlavy, tak ne, že by to bylo na denním pořádku, ale prostě stačí, já dojíždím po D1, to ráno zažít a to musí být člověk teda se cakra, jako už jako bystrej.
Takže i tohle to je situace, kdy já u sebe, když zjistím, že jsem výbušnější, kdybych mohl nebo měl vyhledat psychiatra. Já to převedu na ty auta. Jestliže se vám někdo třeba nalepí za zadek 3 metry, což je na D1 naprosto normální, když se vyjíždí do Prahy, jo. Kde je jasný, že ten člověk nestihne vůbec nic, tak mu tam jako dát jako blinkřík třeba, jo. Aby pak tam nějak vlál za váma nebo co. Už když vás tohle jenom napadne, tak je dobrý s tím něco dělat. Jako, jo. Protože no, třeba jako si řeknete, tak já to neudělám, že jo. A už jenom, že se vám to tam objeví, není úplně dobrý. Protože příště budete třeba v jiný kondici, nebo se vám to stane, bylo to 4 auta během půl hodiny, jako víte co, jako když vás to už tohle třeba napadne, tak já si myslím, že to je čas tím něco dělat, jako preventivně. No. Co je z vašeho pohledu pro duševní zdraví nejdůležitější? Tak jak jste měl možnost to poznat za celou dobu své praxe na klinice první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Všeobecné fakultní nemocnice ke Karlovu? Co je nejdůležitější? No tak genetiku neovlivníme, že jo. Neovlivníme ani to, v jakém jsme vyrůstali prostředí. To je jako můj apel, teda prostě vytvořit dětskám prostředí absolutního pocitu bezpečí, jo. To je pro život nesmírně důležitý, ale zase, jako aby z toho někdo neměl pocit, tak rodiče mi se rozvedli, takže všechno bude špatně. Nemusí to tak být, ale je to prostě ještě důležitý, ale to neovlivníme, že jo. Čili pak je to volba životního stylu, samozřejmě. Kam patří drogy, alkohol, jako prostě, když se do toho člověk pustí, nebo, no tak prostě musí počítat s tím, že problémy budou, no. Jo? To prostě tak je, že jo. To patří k té takzvané psychohygieně, že jo. Čili to se bavíme o konzumaci teda v trošku jako větším množství, že jo, což je v Čechách jako hodně relativní, ale ten alkohol určitě od psychických problémů nikomu nepomohl, jo. Ale krátkodobě účinkuje velmi dobře. Je to, jako naše generace ještě, jako to brala jako vlastně naprosto přirozenou autosanaci těch lidí. Jo, to je to nejpřirozenější. Vždycky jsem byl rozčílený, když nějaký kolega prostě říká, no a vypijete. Proba, to je to, rozumíte, ten člověk se stydí psychiatrovi a dobře ví, že úzkosti po jednom panáku, whisky nebo prostě tvrdý alkohol nebo pár pivek, prostě to odezní, že jo. A to říkám A, ale B, nutný to, takhle se to prostě nedá řešit dlouhodobě. Vemte si, kolik lidí sedí v hospodě a tady jsme na Žižkově, že jo. A já jsem tady trávil mládí, tak tenkrát ne, ale tak jako dneska mě napadá, tak kolik těch lidí sedí v té hospodě, jako někdo tam sedí zahrát karty, pobavit se to, ale kolik lidí tam sedí z toho důvodu, že ředí úzkost, jako jo. Určitě si myslím, že jich je hodně, hodně. A to se nebavíme o těch, kteří jsou závislí, kteří už musí prostě pít každý den. Ale prostě ta úleva, jo, ta při tom, po tom alkoholu prostě přichází. Je to vlastně anxiolýza taková, či je to taková autosanace, jo. Čili tohle bych nedoporučoval. Všichni víme, že to funguje, jo. Jestli si vezmete prášek, funguje za půl hodiny, když vypijete 2 piva, no tak to funguje ještě dřív, jo. Takže ale to je špatná cesta, tohle to, no. Takže volba životního stylu, že jo, čili a pokusit se vybrat si třeba partnera, vytvořit rodinu, protože a to je to, co můžeme ovlivnit, i když je to loterie. Protože když vám jde dobrá rodina, dobrá partnerka, aby byl teda korektní, nebo partner, že? Prostě. Nebo partneřiště. Prostě když máte krytý záda, jo? A když začnete padat a je tam někdo, kdo vás chytí, jo? Tak to je šíleně důležitý, že si tohle vytvořit. A na tom se musí samozřejmě pracovat, že jo? Ale určitě si můžeme vytvořit takový prostředí, kde nějakým způsobem minimalizujeme psychické trable, ty, které jsou ovlivnitelné, to znamená ty neurotické. Psychózy a takovýhle, jako třeba ty schizofrenie, tak ty se vyskytujou nehledě na to, jako všem žijem, že jo. Já moc děkuju, pane doktore. No, není zač. Mějte se hezky. Také tak.